mě dovolte, abych pozval na jeviště hosta, kterým je Gabriela Koukalová. Ty jsi tady byla v roce 2015 a to jsi byla biatlonistka. Dneska jsi tanečnice. No, já bych jako ráda řekla, že jsem, ale vidím ty svoje rezervy, které tam jsou jako poměrně velký, takže si úplně nehodlám, nebo spíš netroufám tvrdit, že jsem tanečnice. Pokouším se o to. Každopádně trénuješ, protože budeš v další řadě Stardance. Jak to jde? Já nevím, jestli není lepší se zeptat spíš mýho tanečníka, ten asi byl objektivnější. Ježíš, tak to jsem se bála. Martina Prágra jsem se ptal, říkal, že ti vyčítá, že nejsi jemná, něžná. A když ho máš tak jako pohladit v rámci tance, takže většinou mu dáš pár facek. Asi jo, když to říká. Já se o to snažím, ale bohužel jako mě nebylo asi z hůry dáno úplně nějaký ty ladný jako ženský pohyby. Já jsem pořád říkala, že kdyby to byla třeba soutěž ve štípání dřeva, takže bych na tom asi byla líp. Jako. Že ty mužský práce mě jdou asi líp než ty ženský ladný pohyby. Ať máš hudební sluch? No, rytmus, tak jasně, teda já nevím, jestli mám hudební sluch, ale jako řekla bych, že to se pořád jako, je to ještě poměrně daleko od toho pohybu, pořád. Mhm. Mm. Takže pohyby prostě nejdou do rytmu. Jo, tak jako do rytmu jo, ale jde o to, jaký pohyby, no. No dobrý, je, každý tanec má nějaký pohyby. Ty, který bych chtěla, to úplně jako asi zatím nejsou, ale já pořád věřím, že se vykupuju třeba aspoň tou pílí, kterou jako doufám mám. Já jsem slyšel, že se to snažíš zdolat jako mistrovství světa v biatlonu, to Stardance, a že opravdu dřeš od rána do večera. Hmm. Takže jsi to přejela jakoby nový model svého sportovního vyžití. No tak jasně, jako já jediný cíl, který mám tam vlastně v té soutěži, tak je odevzdat 100% a nechci si pak vyčítat, že jsem proto třeba mohla udělat víc, tak prostě se snažím fakt makat. Je pravda, že mi někdo říkal, byl toho svědkem, škoda, že to není na YouTube jako video, že jsi slyšela někde v obchodě muziku, začala hrát a začala si tančit mezi regály, takže to evidentně opravdu prožíváš. Je dost. Opravdu dost, se takhle tomu se to přenáší pak vlastně úplně do všech míst, kde jsem většinou. Jo. Možná za chvilku tady toho budete svědkem, že tady vyrazím nějaký třeba kroky. Ty jako z ničeho nic staneš, začneš tančit i bez hudby? Taková jako panická ataka se to u mě projevuje. Jo, takhle. Prosím tě, ty jsi ale chodila do tanečních, ne, předpokládám? No jo, chodila, ale jak se to vezme? No to nevím, jak se to vezme. To... No já jsem tam jako párkrát skutečně byla, ale prostě jsem v té době měla jako punkovou éru. Ano. A prostě mě vyrazili. Staneční. Jo, protože jsem měla nepatřičný oděv. Jsem nosila takový ty kanady po kolena a ono se to tomu učiteli úplně nelíbilo, protože mu to jako vadí, že tam není ten podpatek a že nemůžu jako zdůraznit ty náš, jako ty kroky jako špička, pata a tak. Tebe napadlo vzít si do tanečních kanady? To bylo dost punkový období teda. Dost. Si pak nedivím, že ti dneska ty ladné pohyby vůbec nejdou. Jak si věříš ve Stardance? Zatím moc ne. Asi. Já jsem říkal, že jsi tady byla v září 2015 a za tu dobu se, když jsem koukal na to, že to život toho událo strašně moc. Tehdy jsi byla Soukalová, nebyla jsi mistrně světa, nebyla jsi spisovatelka a ještě jsi závodila. To všechno se změnilo. Pojďme začít, ty jsi vydala knížku, takovou slavnou. Nemůžu ukázat, jenom kdyby to někdo nevěděl. Toho jsem se bála. Ne, jak si potom podepsat. A já vím, že ta knížka vyvolala samozřejmě strašný skandál na mediální scéně, ale co ti psali lidi? Protože ty si tou knížkou chtěla i pomoct řadě lidí, kteří trpí podobnými problémy jako ty. Co ti psali normální lidi, co my nevíme? Tak bylo tam spousta, jako bylo to hodně kontroverzní, takže tam byly tam hodně jako určitě názory, které mě od, jak bych to řekla, prostě mi psali, že jsem jako třeba kráva a tak. To si to odvážil někdo? Dost, no. Ale vlastně měla jsem pocit, že lidi žijou v nějaký bublině, která vlastně vyvolává v nich pocity, že všechno je jako velmi harmonický a růžový a ono vlastně se mi možná narušila takový ten obrázek, který, pod kterým to měli všechno jako napsaný a vlastně... No ale tak chodili předpokládám i nějaké pozitivní. No to většina. Většina. A ty ti psali děkuji, že jsi otevřela některá témata. Že děkuju, že opravdu jsem napsala třeba ten příběh tak, jak byl a že vlastně jim to třeba pomohlo jim samotným, který se třeba potýkali s podobnými problémy.
Ta knížka je každopádně zajímavá a každý by si mohl přečíst. To byla jedna z důležitých věcí. Druhá věc, ty si tuším 28. května letošního roku ukončila kariéru. Mm-hmm. To muselo být strašně těžké rozhodnutí pro sportovce. V 29 letech. Jako bylo to těžké. Před olympiádou. No, o tom žádná. Bylo to těžké. Hodně, protože já jsem 26 let byla vlastně jenom v tom sportovním kolotoči. De facto jsem nezažila nic jiného, takže pro mě to bylo jako velmi těžké to ukončit. A jak to vypadalo? Napsala jsi pro proti? Nebo? Jako psala jsem si pro proti, psala jsem si možná i takové jako svoje smysly života, který jako aktuálně cítím, a všechno to hrálo prostě velkou roli, každý ten pocit, takže nebylo to jako věc, kterou bych si rozhodla během 10 minut, jako dlouho jsem se, několik měsíců jsem se rozmýšlela. Co bylo za pocit, když jsi teda řekla, tak já končím? Konec, už nebude stres, už nebudu 10-12 hodin denně trénovat, už nebude žádný biatlon, už nebudu ve stresu, jestli zastřílím. Tak vzhledem k tomu, že jsem během té doby, co jsem vlastně jako nesportovala, nebo jsem se snažila nějakým způsobem dát fyzicky dohromady, tak vlastně jsem jako získala během téhle doby nějaký jako jiný obraz toho světa a vlastně toho, co chci v tom životě. No. Takže jsem vlastně přišla, že mám úplně jiný priority, které jsou pro mě jako naprosto přirozenější, než to, jako že bych chtěla být pořád první. A to jsou které? Tak třeba rodina, zdraví a tak. No, to bude znít cynicky, ale ty díky těm následujícím zdravotním problémům si vlastně odešla na vrchol kariéry. Hmm. Ty si ukončila sezónu 2016-17, mistryní světa, světovým pohárem. To je krásný odejít na vrchol. No, je to pravda. Jako zpětně budeš říkat, já jsem ukončila, ale jako mistryně světa. To komu se to podaří? No, to je pravda. Ne, já jsem si říkala, že je to i umění do jistý míry, prostě pro toho sportovce odejít včas. A... No, oni všichni chtějí odejít včas, akorát nevědí, kdy ten čas je. Jo, ještě si říkáš, co kdyby ještě olympiáda, co kdyby ještě příští mistrovství? No, tak já jako viděla jsem tu olympiádu, to pro mě znamenalo jako hrozně moc, strašně jsem tam chtěla být, nejenom kvůli sobě, ale kvůli prostě přátelům, rodině, všem lidem, kteří mě podporovali, ale prostě to je život, no. Hold, někdy to jako nevychází úplně tak, jak se člověk jako vymyslí, a pochopila jsem, že ten život má jako úplně jiný rozměr, že mě to vlastně baví. I třeba jako pro spoustu lidí běžný zážitky, jako dát si kafe na terase, pro mě najednou byl jako strašný odvaz, nebo strašný zážitek. No právě, co dělá Gábina Koukalová teď, když nezávodí? Protože předtím si byla zvyklá kolik hodin denně? 10? Trénovat? Celý den. To celý den? Jako většinou s tím odpočinkem a tím všem to zabralo jako víceméně celý den. No. Navíc tam byla spousta omezení, že? Spoustu věcí si určitě nemohla. Slyšela jsem dokonce, že chodit do kina nebo do divadla, protože co by si chytla chřipku, angínu, tak jsi na 3 měsíce vyřazená ze závození. Teď? No, první rok to teda moc jako nevypadalo, to musím říct, to jsem třeba jako spala 14 hodin denně, protože jsem byla tak vyřízená prostě z toho života, z toho sportu, že já jsem nebyla vůbec schopná jako dělat nic, já jsem ušla kilometr a pak jsem 2 hodiny spala doma. Teď se vlastně věnuju tréninku do Stardance, vymyslela jsem si svůj nadační projekt, který vlastně teďka posledních pár měsíců se mu věnuju, nebo snažím se věnovat, a dává mi to smysl, takže... To rozumím, to je nádherný, ale ty jsi, tobě nechyběl ten drill v těch prvních dnech? Mě totiž někdo prozradil, že jak jsi byla tak jako rozjetá z toho sportu, takže si třeba doma do 2 do rána uklízela. No, kdyby to ve 2 jsem třeba začínala. Ty jsi ve 2 začala uklízet? Jo, protože mě to prostě chytlo a jak jsem cíle vědomá, tak co si jako dám vždycky jako cíl, tak to musím prostě hned okamžitě splnit. A... Počkej, ty jsi ve 2 v noci byla vzhůru? Hmm. A říkala, co kdybych vyšurovala celý byt? Jo. Jak velký máte byt? Dost. Dost. A takže jsi vzala mop a jela si? No, taky. Ale prostě, tak já jsem docela zaměřená na pořádek, i když to tak jako moc nevypadá asi, ale já mám tak ráda uklízenou. Ale... Jsem víla, no. A co na to tvůj manžel? No, já myslím, že je rád, jako, že máme... Že ve 2 hodiny ráno luxuješ, no to je skvělý. Tak on spal, tak to o tom třeba ani neví možná. Mm-hmm. A tobě nechyběl ten rytmus? Protože v tom sportu je nepochybně daný, že jo? Ráno je trénink, tak, několika fázový za den. No, chyběl. A jak jsi to kompenzovala? No právě možná tím uklidem. Takhle. Ne, ale spoustou jiných aktivit prostě. Musím říct, že byla doba, kdy jsem jako vůbec si na ten sport ani nemohla vzpomenout. A pak najednou to jako přeskočilo, že zase se mě vracela taková ta chuť do toho tréninku, do nějakých jako jiných třeba druhů sportu, než jsem do té doby měla šanci vyzkoušet, takže... Co děláš dneska za sport?
No tak začala jsem třeba tréninky kickboxu minulý rok. To mě docela bavilo. A pak jsem třeba přešla na kurzy salsy, jako latinskoamerických tanců. Ale jakože tak, když napadne sníh tam u vás, tak to si nevobuješ nebo nenazuješ běžky. Jo, byla jsem letos. Asi dvakrát. Počkej, já si nevím, s maminkou si nebyla. Kdo vyhrál? Mamka. Tak nutno říct, že ona je ze Sarajeva v roce 84, stříbrná. No. Na běžkách. Takže to jako, jo, že Koukalovou porazí maminka, není zase taková ostuda, že? Mamka má hlavně hroznou výhodu, protože ona má to těžiště nad tou lyží. Ona má asi 14 prsa, takže jí to takhle jako prostě převáží a ona prostě jede sama, aniž by chtěla. Jo, takhle. Takže ona vybírala, aby to jezdilo hodně často z kopce. No, já právě si říkám, jestli jsem vůbec její, takhle, když se na to podívám. Zatím to nevím, to jsem si říct z maminky, ale... Takže občas si takhle, ale to si běžela bez malorážky, předpokládám. Mm-hmm. To se možná, kdyby v biatonu jste s mámou soupeřili, tak vyhraješ. To doufám. No, ale že střílíš, na malorážku se asi práší, ne? Docela jo. Ale jako já věřím pořád, že se k tomu jako tak nějak třeba vrátím ještě do budoucna. Trošku, aspoň hobby. Já přemýšlím, jestli se biatlon dá dělat rekreačně. Jo. No ty běžky ano, ale že bych potkal v lese s malorážkou na zádech, tamhle na ležku zalehnout. Já pořád čekám, jakým chováním se bude vyvíjet můj manžel. Že potom jako dost pravděpodobně tam jako hrozí, že třeba budu rekreačně se k tomu chtít vracet a tak. Jo, kdyby nastal náhodou nějaký jako trouble, tak že možná si ještě dám na ty záda a pojedu se třeba porozhlídnout někde kolem nějakých restauračních zařízení, kde právě se nachází. S malorážkou. Tak to máte hezký vztah, ne? Takhle nedlouho pomáčuji. Dělám legraci. No jasně, to já jsem pochopil. Lidi si vždycky dělají legraci z toho, co je pálí nejvíc. Ne, ale mě vlastně ještě zaujala jedna věc na tobě. Ty jsi byla, když jsi byla nejslavnější, tak jsi byla v zahraničí. Jsi byla takovej biatlonový jágr, který je strašně slavný, ale nikdo ho nepotkáváme v Čechách a skoro ani nevíme, jak vypadá. Ty jsi to měla podobně. Ty jsi byla 10 měsíců z roku, 9 měsíců v zahraničí, když jsi byla slavná. Jak je to teď? Ty jsi tady, jezdíš MHD, jsem slyšel. Víte co, to je jako problém, já se hrozně směju tomu slovu slavná. Já to jako vůbec nějak nepociťuju, jakože by v tom někdy... Možná je to tím, že jsem nikdy nezažila, jak mi někdo fandil vlastně. Že jsem nikdy nebyla doma, neviděla jsem, jak ty lidi jako třeba jako fandí u té televize a tak. Takže já mám pocit, jak kdyby se jako nic nestalo. A teď? No teď mám pořád pocit, že se nic nestalo. Dobře, a dneska tě lidi potkávají, dneska tě mohou potkat v Praze, v metru, no, někdy na mě poště. No, jako, mě to někdy jako hrozně překvapuje, jaký mají reakce třeba. Jakože bych to vůbec nečekala, že třeba říkají, vy jezdíte metrem. A říkám, no a jak bych měla jezdit po Praze, to je normální, přece nepojedu autem, ne? No to nejsme zvyklí právě, že slavní jezdí metrem. No. Kromě Lábuse. To je jediný, co myslím, že používá MHD. Já ho používám taky a jako přijde mi to docela fajn. A ty jsi se musela naučit asi i žít úplně normální život v vozovkách, ne? Protože předpokládám, když jsi byla biatlonová hvězda, tak spoustu věcí za tebe někdo dělal. Hodně. Kdy jsi byla poprvé na poště? Teď někdy minulý rok na jaře. Poprvé v životě? To byl šok, ne? Bylo to divný, no. Bylo to fakt hodně divný, jako. Přišla jsem se fakt chvílema jako hodně špatně, že jsem na tom, protože paní po mně chtěla vyplnit dotazník, který jsem v životě předtím neviděla. Ono to zní takhle, jako, že to je prostě, že jsem jako úplnej dement, jo. Ale vlastně já bych řekla, že spousta sportovců je na tom docela podobně a taky velká část z nich třeba to úplně jako nedá, že to neustojí prostě psychicky, že je to pro ně taková změna, že vlastně potom třeba s tím jako hodně bojují a mají problémy, no. Co jsi neuměla? Nebo co to bylo za dotazník? No, doručovatel, odesílatel. Takový ten lístek, ty jsi chtěla poslat balík někomu. Jo. Já jsem chtěla poslat balík, ale tak jako pochopila jsem, o co go, že jo, jako. Jako věděla jsi, kdo z vás je odesílatel a kdo doručovatel. No, jak to říká Iva Pazderková, ono se to nezdá, ale já mám docela vysoký to ICQ. Jo. Takže jsi to vyplnila, dala si to? No, paní se chvíle smála a pak si to vzala teda ode mě. Já jsem jí říkala, já se omlouvám, já jsem tady v životě nebyla, jako prostě. Kde jsi ještě nebyla? Co ještě bylo? Myslela jsem, že jsem asi z Bohnic, nebo nějak tak asi.
No tak... Ty přitom v Jablonce, viď? Ne, ale jako je to pravda, prostě ten sportovec funguje tak, že vlastně de facto vůbec nefunguje, protože má na všechno lidi, že jo? Všichni dělají všechno za vás a vzhledem k tomu, že se snažíte vyhnout všem bacilům a všemu, tak prostě člověk nemá jako úplně prostor si jít jako ve volném čase hodit balík na poštu, takhle to prostě nefunguje. Na co jsi se nejvíc těšila, když jsi dělala biaton? Na okamžik, až ho nebudeš dělat? No, těšila jsem se asi nejvíc na tu svobodu, že jsem si říkala, tyjo, to bude fajn, jako až budu moct dělat prostě to, co chci já, a ne vlastně to, co po mně jakoby hodně vyžaduje ten režim. Ty jsi se těšila na svobodu a to si netušila, že budeš chodit na poštu? No, to je pravda. Ne. Tak já bych řekla, že ta pošta je ještě jako docela fajn. Jo, a co bylo horší? No, tak vzhledem k tomu, že vlastně ten člověk má o ten režim a o ten jako čas neustále postaráno, tak vlastně není úplně lehký se jako umět ten čas třeba jako rozplánovat sám od sebe. S tím souvisí třeba i práce jako se věc smát, ale jako třeba s diářem a tak. Práce s diářem? Chodíš na nějaký školení nebo máš nějakého kouče? Ne. To musel být velký šok. No, je to změna. Je to změna, ale vlastně jako v něčem, nebo já bych řekla, že pořád je na tom jako víc pozitiv, že jako je to vlastně fajn, že člověk se tak jako sám může naplánovat, co vlastně chce dělat, čemu se chce věnovat a podobně. Takže to jako je vlastně jako osvobozující. A to je teda co? Tak teda, samozřejmě trénuješ několik hodin tanec na Star Dance. Je tam taky něco, čím se budeš živit, jako třeba do budoucna? No, zatím jsem dostala jako několik nabídek na různý jako umělecký projekty a je to teda v oboru ta ražená medaile a mince, to vlastně obor, který jsem studovala, takže to mě jako hodně bavilo. Mimochodem, ty nádherný tetování, které si tehdy neměla, to jsou novinky. Můžeš nějak jako pořádně ukázat, aby když tak... já to vidím, ale kdyby... Mám tady kolibříka, jo. Prostě v době, kdy mi bylo nejhůř, tak jsem si řekla, že bych potřebovala nějakého ochránce duše. A tím je právě kolibřík, takže z toho důvodu jsem se ho nechala vlastně takhle vytetovat na ruku. Ještě máš další tetování? No, mám. To se nestýd, jestli jsi to navrhovala. Sakra, takový zvědavec. No, jsem zvědavej, tak já chci vidět. No, mám tady třeba jako ženský rty a pod tím mám vlastně nápis z francouzštiny, česky je to žena. Ano. Protože mám pocit, že jsem jako pyšná na to, že jsem žena a mám pocit, že je to vlastně jako hrozně fajn být žena, protože říkaj, pro mě žena. To znamená jako spoustu hezkých věcí. Matka, nositelka života. Prostě to je krása, jsem na to pyšná. A to je taky tvůj návrh vlastní. Takže by ses mohla případně živit navrhováním tetování pro druhý? No to bych se asi netroufla, nevím, možná. Někomu třeba, z kamarádů a tak. Ale... Co bys mi navrhla? To jsi se asi musela jako blíž poznat. Nevadí. A ty jsi zkoušela někdy tetovat? Já jsem to neskoušela, ale myslím si, že by mě to možná šlo. No právě, já si říkám, že když razíš ty, ano. Tu mravenčí práci, takový ty malinkatý detaily a já jsem takový jako hnidopich a jsem pečlivá, takže myslím, že možná třeba to je vize budoucnosti. Hnidopich v souvislosti s tetováním zní dobře. A takže u tebe možný si objednat třeba, když bych chtěl medaily nebo něco? No, to určitě, tomu se věnuju teďka posledních několik měsíců. A je hodně nabídek? Hodně lidí chce mít odkoukalový medaily? No, zatím bych řekla, že třeba ještě za rok, nebo minimálně třeba na rok a půl mám o práci vystaráno. To se máš co ohánět teda? Docela jo. Toho času, takže ten diář vypadá dneska asi docela... Jak vypadá třeba na zítřek diář tvůj? Zítra je to docela fajn, protože já mám zánět achilovky, takže měla jsem jí tancovat, ale bohužel jsme to museli odsunout. Abych byla schopná fungovat, tak vlastně jsem si dala volno jako ve svém vlastním zájmu. Takže takhle ty teďko nově zítra pracuješ. Zítra budu se psem. Jdeš se psem? Zítra budu se psem, asi to vypadá. A pak máš nějakou další položku v tom diáři, protože mi se to líbí, jak jsi začala učit s tím diářem. Manžel taky. Manžel je položka v diáři? Manžel. Jak často? Ne, tak to je součást, ale je to důležitý prostě, jako nezakrnět a pracovat i na tom vztahu, mám pocit. Mě zajímá furt ta položka toho manžela v tom diáři, vlastně, jako třeba v úterý a ve čtvrtek? Nebo? Ne, takhle jsem to nechtěla vůbec říct, ale mám pocit, že člověk vlastně by na to měl neustále pracovat, protože to je, jako neměl by na to zapomenout. Je to je, vlastně, pro mě je to jedna z nejdůležitějších věcí, protože mám pocit, že potom od toho vztahu se odvíjí jako veškerý další aktivity. Jako když je to doma OK, tak je to pak i v tom pracovním životě OK. Jasně. Takže nezapomínat, že jsi vdaná. Dost. Je to důležitý. Já myslím, že ti to všichni přejeme. Gabriela Koukalová! Děkuji.
se dá.